teče to takhle přes tu silnici, tam přiletíš jako hrozná pantovačka. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Jsou tam lehce vyjeté koleje od aut, které tam jezdí už roky a v nich stojí voda a ještě navíc takové blbé světlo, jsem tam mlha, takže prostě ne. Nejen to, co jste viděli teď v poutávce, to uvidíte na herohero.co/videonovinky, je tam toho mnohem víc, jsou tam onboardy, tak se nás předplaťte a uvidíte, o čem tato rally je.